modří skřídci se vracejí v nové čarovné pohádce. Král červených skřídků Drenk! Modrá růže! Něco je s počasím. Ten ledovec v údolí může rozmáčknout celý statek. To je on. Nepřipadá mi moc nebezpečný. Ale je. Tenhle roh umí změnit počasí. Pozor! Blíží se modrá bouře! Vydejte se s námi na pohádkovou cestu ve velkém vánočním filmu. První norský 3D film. Nezapomenutelný zážitek pro celou rodinu. Letos o Vánocích se modří a červení skřídci konečně vracejí do kina v nové napínavé pohádce. Magické stříbro. Hledání kouzelného rohu. Ve 2D a 3D. Co je to za nesmysl? Teď přece nemá být jaro. V kinech od 13. listopadu.